Dobrý večer. Dovolte, abych zahájil pozápasovou tiskovou konferenci, abych samozřejmě na úvod přivítal oba trenéry za HC Oceláři Třinec pana Václava Varaďu, za HC Vítkovice Steel pana Jakuba Petra, poprosím pana Varaďu o zhodnocení zápasu. Tak dnešní utkání před skvělou kvůli jsou, to byla reklama na hokej. Samozřejmě nás mrzí, že jsme nezůstali bez bodového zisku. Myslím si, že jsme nesehráli špatné utkání. První tři branky, které padly, byly oslabení. Přičemž měli jsme odlišné názory, jako trenéři jsme měli odlišné názory na ty akce, které tomu předcházely, takže v podstatě si myslím, že jsme si tady zasloužili nějakým způsobem bodovat, ale jsme rádi, že mužstvo nepřestalo pracovat i dál. A kluci tam nechali dneska všechno. Ještě jednou mrzí nás, že jsme zůstali bez bodu, ale čeká nás další těžké utkání v neděli, takže chceme se připravit poctivě na Liberec a vrátit se zpátky na vítězovou. Děkuji panu Varaďovi a poprosím pana Petra o zápasu. Tak my jsme se samozřejmě, toto jsme předeslali před utkáním a znovu chci zopakovat playoff tady pro HC Vítkovice Steel a tým už začalo před nějakými těmi třemi čtyřmi zápasy. A my jsme do toho zápasu samozřejmě před toho, jak říkal tady Venca, skvělo, neskutečnou kulisou. Chtěli stoupit hodně aktivně, než se stalo. Musím přiznat, že přestože jsme na tu velice aktivní hru Třince, parádní forček, před kterým musím opravdu smeknout, pohyb všech součinnost, všech 4 až 5 hráčů, včetně posunou bránců, pitchingu, co se tady moc v české extralize nevidí. Takže velice aktivní forechecking, věřili jsme tomu, že jsme na to připraveni a soupeř nás v první třetině tady tímhle zaskočil. No, samozřejmě tam byla trošku hrála roli nervozita, ne tak často před vyprodaným hledištěm, jako naši dnešní hosté nehrajeme a na některých hráčích to bylo vidět, že se s tou atmosférou dole srovnávají, takže zaplať pánbu, že to vedení hostů nebylo větší, nám se tam podařilo vyrovnára, ale musím říct, že od druhé třetiny ten ostych z nás spadl a asi doufám, že nepřijáním, když řeknu, že jsme viděli parádní hokej. Obou dolů před výkonem našich hráčů a tím, že jsme vyhlásili playoff, tak tam konečně začínají padat i ty playoff špinavé góly. Ty góly, které nejsou až tak na krásu, když pominu samozřejmě jeden poslední, ale jsou to góly z brankoviště, jsou to góly podslonění, podurážka a tak dále. A to je způsob, jak se vyhrávají velké zápasy a já musím dneska říct za náš realizační tým, že my jsme dneska velký zápas vyhráli, pro nás to byl obrovský zápas a poděkování patří celému týmu a především skvělým fanouškům, protože trénovat, hrát tady v této atmosféře, to se zažívá párkrát za život a já věřím, že tady to štěstí ještě budeme mít. Jak říká tady kolega, samozřejmě i my, přestože jsme vyhráli do půlnoci, si tenhle zápas můžeme užít, ale vždycky už myslíme na těžký duel ve Zlíně a od zítřejšího rána se na to budeme připravovat, včetně oslabení a tak dále. Děkuji. Všichni Bažanti, hej!